Jako na mě tady vyskočil teďka článek na Express.cz, který se jmenuje Zoufalá žena prodává dům hrůzy. Straší v něm duch satanistické kozy. Já přemýšlím, jestli to mám rozkliknout nebo ne. Myslím, že někdy došlo k chybě, ale to škodí. Stalo se ti někdy, že jsi prostě šel a najednou si našel satanistickou kozu a říkal si, God damn it. Stalo se ti někdy, že skoupil dům a v něm se ti zjevila satanistická koza? Ano, dvakrát. Protože Vanessa Mitchellové taky. Ahoj, Vaneso. Už je to 17 dní od té doby, co se zjevila poprvé ta koza. Tak jo, tak zas někdy. Když Vanessa Mitchellová před 12 lety kupovala malý domek ve vesnici St. Osyth v britském hrabství Essex, netušila, že do vysněného venkovského sídla má stavba daleko. Dům je prý prokletý. Zjevují se v něm duchové a Vanessa způsobil pobyt v něm četná traumata. Dnes se ho zoufalá majitelka snaží prodat poté, co se jí v domě zjevila satanistická koza. Hej, proč to prodáváte? Hele, jako, každý den tam byli duchové. Něčím mlátili, tamhle dělali randál, to jsem byl jako v pohodě. Ale jednou přijdu unavená z nákupu a uprostřed pokoje tam prostě koza, krví ze slepice nabalovaný pentagram a dělá tam jaký rituál. Tak to jsem si řekla, to je dost, prodávám to. Tak zase bacha, všechno má svý hranice. Já toho vydržím hodně, ale tohle na a, co je moc, to je příliš. Když se tam ta koza poprvé objevila, tak jsem si ještě říkala, hele, třeba tady prostě bydlí. No jo. To mi ještě nedošlo, že tady vlastně bydlím já. Jo no. Takhle, já nemám problém, když to řeknu blbě, s tím, že někdo někde vidí jako duchy nebo cejtí nebo tak, jo. Ale jako satanistická koza už mi přijde jako moc konkrétní a absurdní. Ne, prostě moc, to už mi přijde moc, tečka. Já to přečtu, ty jo, jak jako satanistická, počkej. Prostě to prováděla rituál. Jako. Na místě domku v 16. století bylo vězení nechvalně proslulé pod přezdívkou Klec. Právě zde se psala jedna z nejtemnějších kapitol britské historie. Když se vězení stalo dějištěm poprav žen a dívek obviněných z čarodějnictví. A nejspíš i pár koz. Jsem tam dodala, se přiznám. Hej, tady je fotka té kozy, what the fuck? Tady je záběr z bezpečnostní kamery, která zachytila v zrcadle odraz satanistické kozy. Můžu to vidět, prosím. Můžu to vidět. Já nevím, jestli chci, aby to někdo viděl. Já bych to možná rád viděl. Počkej, teda já to zkusím. Ano, blbý by bylo, kdyby se to ty ženský fakt dělo, jo, a my jsme si z toho prostě dělali legraci, ale tohle je prostě až moc dobrý, teda jak pro koho. Prosím vás, dámy a pánové, jo, tohle je satanistická koza. Pod tímhle obrázkem je vyloženě napsáno, bezpečnostní kamery zachytily v zrcadle odraz, který by měl zachycovat satanistickou kozu. That's her. Čekám na to. That's... Pixely, co je? Nepoznáváš satanistickou kozu? Jste se od ní neučili, nebo co? Tenhle stream je děsivější, než jsem čekal, popravdě. Článek pokračuje. Ten dům je prokletý. Viděla jsem 3 duchy, muže a 2 ženy a mnoho děsivých věcí. Nikdy jsem se tak bála, že jsem nemohla spát a musela jsem v noci svítit ve všech pokojích, říká Vanessa. Vrcholem pro ní bylo, když do domu nainstalovala kamery, které měly paranormální jevy natáčet a na těch je prý zachycen samotný ďábel v podobě satanistické kozy. Přijdu si pro vaše duše. Takový flek do toho obtáhnu,
ty emo vlasy, bobří oko a pusinku prostě. God fucking a jinak, damn it. Abyste věděli, jo, tak nevysvětlitelné jevy. V domě zkoumal i expert na paranormální jevy, Mickey Rollins. Konec článku, už to ročneme. Vanessa, která měla dům na hypotéku, se ho rozhodla zbavit. Zároveň zjistila, že je jeho majitelkou po nejdelší dobu. Všichni předchozí majitelé se domu značně pod cenou zbavovali už po necelých 4 letech. Sama Vanessa se rozhodla zkusit dům prodat za dráž, než ho koupila. V přepočtu za něj chce zhruba 6,5 milionů korun. Wow, to je zvláštní. To je zvláštní, že těsně předtím, než ho prodává za víc, než ho koupila, o něm rozšířila tuto velmi zajímavou historku s kozou. Velmi. Těžko však říct, zda za tyto peníze bude mít o dům hrůzy vůbec někdo zájem. Ohodnoťte článek. Super trapas, cože? Haha, to bylo sladký. A Ero píše, keci, tohle je regulární mimozemská smrtka. Proč tam je zakroužkovaný nějaký to malý... To jsem to taky nepochopil. I když pak to je obtáhlý jako divná, bůh ví co. Já nevím, já jsem to taky nepochopil přesně. A hlavně jsem nepochopil, proč jsou tam jako dva obrázky. Já jsem nejdřív myslel, že to je invertovaný, ale... Ty... Je obtáhnutý normálně v tom, v malování. Se jo? Tam ta pusínka prostě. God, no. Počkat, takže ta satanistická koza není duch? Ne, je to ďábel, ty jsi nedával pozor. A nebo naprostá kravovina, těžko říct. Ono je to takový složitě. Hele. Jako tady jsou vůbec skvělý tyhle, jako na satanistickou kozu to sice už nemám, ale jako třeba skotsko uší asi nudilo, příšera Nessie se přestěhovala do Londýna, je taky dobrý nadpis, jo. Jo, no, tak nějakým způsobem něco napsat musí, no. Mě by spíš zajímalo, když se to jako stane ten příběh, počkej, já to zkusím najít na netu, počkej. Já si vždycky říkám, kdy se tady tyhle ty články jako vezmou, jo. Britain's most haunted house in St. Othis. Daily Mail, to zní zajímavě. Mysterious Britain, okay. Mm-hmm. Life Science, jo? Haunted Medieval Prison for Sale. Okay. Satanic Goat HuffPost.uk. Dobře. Mm-hmm. Would you want to live in Britain's most haunted house? Yes. Ženská to prodává after being left traumatized by ghost of satanic goat. Oh no, she's traumatized. A mě baví, jak je to napsaný takhle, jo, počkej. Já si myslím, že někdo to musel napsat a pak někdo přišel, bo jako to je dobrý článek, to přeložíme. Prostě oni to jako museli zdůraznit, to jedno jediný důležitý slovo. It's a goat. Nezapomeň na to, že to je koza. She even claims to have seen blood splatters appear on the floor. Oh my god. V tom původním článku českém vůbec nebylo tady, původním, no. That's pretty spoopy. Jak přišla na to, že to je koza? Já fakt nevím. Já nemám minimální ponětí, co se tím myslí. Jako já chápu, že satan je jako hodně spodobňovaný jako kozel, že to asi je spíš kozel, jo? Pochopil bych, kdyby někdo řekl, že tohle je démon, jo? Mimozemšťan. Tohle by všechno pochopil. Ale jak v tom sakra, proč koza? Yeah, I don't know. Nějako se to prostě stalo. Někdo přišel a řekl, oh, to vypadá jako koza. A ona byla jako, mhm. A tady je obrázek jako satana a je napsáno, the picture of Satan looks eerily similar. Ne, nevypadá, fakt ne. Looks eerily similar to goat. Yeah, I just don't know. Nějakým způsobem si asi myslí, že to fakt vypadá jako koza. Člověk nikdy neví u těchto těch věcí, jak se to vlastně myslelo původně. Nech ty lidi bej, nech je si užít svoji... A jo, jako já nic neříkám, jo. Jako ono to místo asi bylo děsivý samo o sobě, protože tady koukám, že v roce 21 tam našli nějaký prostě dvě kostry, které tam zbyly potom, jak tam popravovali ty lidi a takhle, jo. Takže ono to místo asi jako je děsivý i bez toho, že se tam zjevuje koza, jo, ale, nebo děsivý, jakože má děsivou historii, jo, už bez toho, ale... Jako kdyby se probudila před mnou, by byla satanistická koza provádějící rituál, tak bych asi taky jako byl jako, yeet out of here. Have you ever seen a goat? I ain't afraid of no goat. I'm not scared of goats. Meh.